Osciloscope. Osciloskop umožňuje graficky zobrazit závislost napětí signálu na čase. Ovládání osciloskopu. Pro správné zobrazení signálu a měření jeho parametrů musíme osciloskop nastavit. Zapnutí přístroje je signalizováno zelenou LED diodou. Aby byl zobrazovaný signál dobře čitelný, je nutné zaostřit zobrazovací paprsek na stínítku obrazovky. Pro dobrou viditelnost za různých světelných podmínek nastavíme jas paprsku. Stopu paprsku posuneme vodorovně na střed stínítka obrazovky. Totéž provedeme ve svislém směru. Podle druhu signálu nastavíme vstup. Uzemněný vstup využíváme pro nastavení stopy svisle na střed. Pohyb paprsku ve vodorovném směru je řízen časovou základnou. Nastavujeme čas na jeden dílek. Nastavení ovlivňuje možnost zobrazit různý počet period měřeného signálu. Velikost zobrazení signálu ve svislém směru je ovlivněno vertikálním zesilovačem. Přepínáme rozsahy podobně jako u voltmetru. Zde ve voltech na dílek. Aby se obraz signálu nepohyboval, je nutné ho zasynchronizovat.